tohohle turnaje očekávám, že kluci zahrajou všechny hry úplně clean a neuděláme ani jednu chybu. We know how to play, we know our play style, what our opponents play and we know what to expect. Kompetitivně hraju na české scéně zhruba od dubna roku 2016 a tohle bude vlastně moje po šesté ve Svitavách. Naše BO5 proti Exodusu, pokud to nečoukneme první dvě hry, tak děti by měla probíhat v pohodě a dostanou 3-0. There is a reason why we went 10-0 in the Czech League, completely undefeated. There was maybe one close game that I remember, but it was kind of obvious that there is not really much competition. Tam ten damage a nejsme problém, ten panák se mi a sleduju Pondra, ten se mi nedabl, ale Trenčín získávají i třetí zápas. Shockwave úplně vedle, mrtvý Ezreal, kterého jen tak zabil Saulius, GG well play, Ezuba si tohle nenechá proklouznout. Na finále jsme připraveni a rozhodně soupeře nepodceníme a dáme do toho všechno. Esuba Vize vypadala docela neporazitelně, ale včera po výkonu proti Extatusu si myslím, že dokážeme uhrát. Boževuj, Optimas! Jak to zvládli tohle, Optimas! Boževuj! Je potřeba Robocop, který má Empower Transfusion, ale AS Trenčín, Definish Roaderu, oni by to měli stěnout, všichni jsou mrtví, král je mrtev, ač je král! Trenčín!